Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24, 75, 21, 17, 9, 51, 7, 46, 5, 72, 37, 78, 36, 3, 52, 60, 14, 34, 57 a číslo 48. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 2, 3, 8, 7 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.